Takže čaute lidi, dneska vás vítám u prvního partu z Minecraftu. Dneska si postavíme barák na skále. Jak vidíte, tady jsem už našel jednu, je to blízko vesnice, takže v pohodě. Nehraju zase s životama, protože, jak to už jsem říkal minule, jestli jste to neviděli, tak se tak jsem stavil loď, to jsem říkal, proč nehraju s životama. A jdeme na to, takže jako první si musíme postavit tady prostě normálně díru, aby jsem tam vůbec vyšel do té skály. No, dobrý. Jeden, dva. Jako bude celkem bude hodně partů bude. No. Celkem jako by jsem chtěl jako celkem přes asi 10 nebo přes 10 nebo já nevím, jako můžete napsat klidně kolik partů třeba. Kolik partů třeba to může mít, kolik partů třeba můžeme udělat. No, tak. A to udělám nějak velký ještě. Bylo normálně na skále, protože ono to bude víc ještě nahoru. Já se vám vrátím, až budu mít to celý hotový. Tak, jinak jsem to tady takový udělal. Jinak, no. A tady uděláme díru schody. No. Tady jsem to pokazil. Tak. Jo, to mi chybělo, no. Ještě tu stojí, tady budu, ještě tu střechu, ježiši. Tady ještě tu střechu budu mít. Musím udělat. Tu torčky. No, jsme už nahoře. Jdi nahoře. Snad už se blížím nahoru. Ježiši, to jsem nechtěl. A jo, už se blížím nahoru, už jsem to viděl, nebo už jsem skoro nahoře. No. Tak. Ukaž. Jo, tady cestička tady mám a tady budu, no. A tady postavím ten barák, jaký jsem si líbil dneska. Takže hop. Bude trochu takhle menší, ne, ale klidně ho až někdy prostě upgradeíme. Tak. Až udělám podlahu, tak se vám vrátím. Tak. Podlaha je hotová. Teď jenom udělat stěny, ale no. No. Tak.
Až udělám stěny, tak se vám vrátím. Tak jsem tu, ukaž. No, takhle jsem to nějak udělal. Výhled je. Máte na vesnici, takhle stejně. Tady takhle na vodu, na ten povrch, na hory. No. Tady takhle dolů. Hotové budou mít dveře. No, já je udělám rovnou už radši. No. Tak. Tady takhle přijdu. Tady budu mít ještě něco. Půjdu nahoru. Tak, tady budu mít byt. Tady budu mít normální byt. Tady k tomu já se jdu zatím vyspat. A k tomu tak. A uděláme za střechu. No, to je v pohodě zatím. Tak, ukaž. No, dobrý. Vypadá to, jak kdyby tam byl normálně vlak nebo autobus, který jede normálně přes tu horu. Kdyby jako takhle normálně jel a vyjel tady za tím. No, tak máme první barák. Zatím to ještě upgradím tady dole. Crafting, pec, truhlu, crafting, jedna pec, tohle jsem zatím vydat. Tady tak. No. Tady můžu mít obraz ještě rychle. No tohle asi nestačí tady. Takže tohle je konec videa, part 1 a pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr a jestli tady bude hodně lajků, klidně i odběru, tak natočím part 2. Tak čau.